Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný středeční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia a hned přináším samozřejmě aktuální zprávy. Dnes vynecháme přehled, přejdeme přímo k těmto dnešním aktuálním zprávám. Podíváme se nejprve do Spojených států amerických, protože tam Američani zavedli drastická zpřísnění vízových podmínek pro držitele maďarských pasů. Bidenova administrativa totiž považuje Maďarsko za bezpečnostní riziko. Bidenova administrativa nedávno oznámila drastické zpřísnění vízových podmínek pro držitele maďarských pasů a oficiálně Maďarsko označila za bezpečnostní riziko. Tato rozhodnutí vedla k diplomatickým napětím mezi oběma těmito zeměmi. Americká vláda zdůvodňuje zpřísnění vízových podmínek tím, že že v posledních 9 letech bylo vydáno téměř milionu maďarských pasů cizincům, zejména etnickým Maďarům, kteří žijí mimo Maďarsko, včetně zemí, jako je Srbsko a Ukrajina. Americká ambasáda tvrdí, že tito lidé nebyli dostatečně ověřeni a představují tím potenciální bezpečnostní riziko. Zvláštně pikantní je potom obvinění maďarské vlády, že americká vláda se na Maďarech mstí. Toto obvinění se vztahuje k tomu, že Spojené státy požadovaly osobní údaje etnických Maďarů s dvojím občanstvím v zahraničí, aby ověřili jejich bezpečnost. Maďarsko však oznámilo, že není ochotno tyto informace poskytnout a ohrozit tak své občany. Program bezvízového cestování, takzvaný Visa Waiver program, dosud umožňoval mnoha maďarským občanům cestovat do USA bez víza. Nicméně s novým rozhodnutím Bidenovy administrativy jsou tyto možnosti nyní výrazně omezeny. Zastánci zpřísnění vízových podmínek zdůrazňují znepokojení nad kriminálními elementy, které jsou vybaveny maďarskými pasy a nemají žádnou spojitost s Maďarskem jako takovým. Maďarská vláda tyto omezení ze strany USA oficiálně kritizovala. Ministerstvo vnitra zdůrazňuje, že Spojené státy požadovaly poskytnutí osobních údajů dvojných občanů žijících v zahraničí a Maďarsko tuto žádost z bezpečnostních důvodů odmítlo. Maďarsko je nyní vystaveno zdánlivému odplatnému opatření ze strany právě Bidenovy administrativy. Zpřísnění vízových podmínek pro maďarské občany bude nepochybně mít dopad na vztahy mezi USA a Maďarskem. Zůstává otázkou, jak obě země budou reagovat na tuto novou situaci a zda dojde k dalším diplomatickým jednáním ke zmírnění napětí. Závěrem se klade otázka, jaké dopady bude mít toto rozhodnutí na vztahy mezi Spojenými státy a dalšími zeměmi, které mají značný počet svých občanů žijících jako etnické menšiny v jiných částech světa. Vízová politika USA by v budoucnu mohla také čelit podobnému zpřísnění u jiných zemí s cílem omezit možná bezpečnostní rizika. Zelenského velká ofenzíva je nadále bez úspěchu. Pro Zelenského velkou ofenzívu to nevypadá příliš slibně. Dosud se ukrajinské armádě podařilo obsadit pouze 15 čtverečních kilometrů, převážně luk, polí, údolí a lesů. Zelenský utrpěl značné ztráty, přibližně 50 tisíc mužů. V září jsou plánovány nové dodávky zbraní. Co však bude následovat v zimě? Bude příměří. Zelenského vojáci platí vysokou cenu za svého velkého vojevůdce podél hlavní bojové linie v Donbasu.
Od začátku velké ofenzívy na začátku června Zelenského jednotkám přibylo pouze 15 čtverečných kilometrů území. Jde převážně o úrodnou půdu, louky, pole a lesy. Nedaří se jim obsadit žádná strategicky významná místa. Toto dobytí zemědělské půdy stálo život téměř 50 tisíc mužů ukrajinské armády. Na každý čtverečný kilometr připadá více než 3 tisíce mladých životů. Tato vysoká krvavá cena není trvale udržitelná. Kromě toho utrpěli Zelenského vojáci ztráty na těžké válečné technice. Většina těžkých tanků, které poskytly západní země, je nyní na bojišti pouhými neidentifikovatelnými hromadami drahého kovu. Tato ofenzivní síla chybí na všech stranách a neměl by být podceňován ani jeho morální dopad. Zázračné zbraně, po kterých Zelenský toužil, aby mu přinesli vítězství, se ukázaly jako naprosto nevhodné. To vojáky demoralizuje. Navzdory avizovaným dodávkám amerických tanků typu Abrams v září, nedokáže tento krok situaci změnit. Zvláště vlhký a bažinatý terén s vysokými loukami a údolími v Donbasu není optimálním prostředím pro nasazení tanku Abrams. Tank Leopard 2 s hmotností 55 tun již nemá snadný pohyb v bažinatých oblastech. No a tank Abrams, ten váží 62 tun a je ještě více závislý na stabilním podkladu. Západní pozorovatelé předpokládají, že Zelenský s novými tanky, pokud mu Bidenova administrativa opravdu včas pošle, dostane ještě jednu příležitost k postupu. Pokud však tento pokus stejně jako všechny předchozí selže, bude pravděpodobně přinucen uzavřít příměří před nadcházející zimou. A pozor, tento článek nebo tyto informace přinesl německý mainstreamový deník Die Welt. Otázkou je, jestli Putin s odpovědí počká tak dlouho. Před několika měsíci bylo povoláno 300 tisíc záložníků, kteří dosud pouze procházeli výcvikem a cvičením. Podle britských zpráv, které se však odvolávají na ukrajinské zdroje, byli tito rezervisté sloučeni do nové 25. armády. Moderní armáda obvykle čítá asi 50 tisíc mužů. Taková jednotka s čerstvými vojáky a moderním válečným vybavením může hrát klíčovou roli na Donbasu, zejména pokud druhá strana nemá žádné další rezervy k dispozici. Nové závěry mezivládního panelu pro změnu klimatu IPCC. Žádný Armagedon při globálním oteplení o 1,5 stupně. Nový šéf mezivládního panelu pro změnu klimatu IPCC Jim Skea důrazně popřel rozšířené hororové scénáře o globálním oteplení o více než 1,5 stupně Celsia. Až dosud se předpokládalo, že po dosažení této teplotní hranice nastane kritický bod zvratu, který uvrhne svět do chaosu a ohrozí lidstvo. Podle Jima Skea však není důvod k panice. Pravděpodobně Země brzy dosáhne hranice oteplení o 1,5 stupně, což je cíl, který mnozí aktivisté za změnu klimatu považují za klíčový. Aktivistky Greta Thunbergová, Luisa Neubauerová z Friday for Future a Karla Hinrichsová z Last Generation, tedy poslední generace, opakovaně varovali před zlomovými body a načrtávali chmurné scénáře. Překvapivý obrat nastal s prohlášením nového šéfa IPCC,
Jim Skea prohlásil, že globální oteplení o 1,5 stupně a více zatím nepředstavuje pro lidstvo existenční hrozbu. To kontrastuje s předchozími prohlášeními některých členů vlády, kteří varovali před drastickými důsledky překročení hranice 1,5 stupně. Prohlášení šéfa IPCC vyvolalo debatu v klimatickém hnutí, které má blízko k německé straně zelených. Mnozí aktivisté zaměřili své kampaně na bod zvratu klimatu 1,5 stupně. Jim Skea však zdůrazňuje, že není důvod k zoufalství. Naopak je třeba důsledně využívat technologie a opatření ke zmírnění dopadu klimatických změn. Německé spolkové ministerstvo životního prostředí pod vedením Steffi Lemkeové se k výrokům šéfa mezivládního panelu pro změnu klimatu stavělo spíše rezervovaně a zdůrazňovalo dodržování pařížské klimatické dohody. V německé vládě však někteří její členové, například ministr hospodářství Robert Habeck a ministryně zahraničních věcí Annalena Baerbock, nadále vyjadřovali obavy z důsledku globálního oteplení právě nad zmiňovaných 1,5 stupně. Podle Jima Skea je zřejmé, že dosažení hranice 1,5 stupně přesto zůstává důležitým cílem a že každé opatření k omezení změny klimatu je užitečné. Apeluje však na politiky a vědce, aby se ještě více snažili najít řešení a nestráceli optimismus. Cituji, budoucnost lidstva je v našich rukou, využijme ji. Zní optimistická výzva nového šéfa IPCC. Navzdory kontroverzím uvnitř klimatického hnutí Skea zdůrazňuje, že je na čase přesunout pozornost od permanentní hysterie k racionálnímu a na řešení orientovanému klimatickému rozumu. Existují problémy a sociální napětí, které je třeba překonat, ale on nevidí existenční hrozbu pro lidstvo v oteplení o 1,5 stupně. Změna klimatu nepochybně zůstává jednou z nejnaléhavějších výzev naší doby a debata o ní je stále vášnivá. Vyjádření nového šéfa IPCC však přinášejí do debaty nový pohled a vybízejí všechny, aby se zabývali realistickými řešeními, která omezí dopady změny klimatu a zajistí budoucnost vhodnou pro život budoucích generací. A nyní se podíváme na téma politické a to jsou volby do Evropského parlamentu. Volby do Evropského parlamentu představují napětí v politické krajině 27 členských států Evropské unie. V červnu 2024 bude znovu zvoleno 720 poslanců. Je to navýšení ze 705 poslanců, kteří zasednou v Evropském parlamentu. Největší delegace bude vyslána z Německa, které bude mít 96 europoslanců a bude tak mít silnou přítomnost. Ale jak to vypadá u ostatních členských států? Francie ta pošle do europarlamentu 79 poslanců, následovaná Itálií se 76 a Španělskem s 59 poslanci. Cesta k evropským volbám se může zdát sjednocená, ale ve skutečnosti existují významné rozdíly ve volebních postupech jednotlivých členských zemí. Věková hranice pro aktivní volební právo, tedy minimální věk pro účast ve volbách, se liší od země k zemi. Zatímco v Německu platí věk 18 let, stejně tak jako v České republice,
V Řecku je hranice 17 let a v Belgii a Rakousku dokonce 16 let. Pasivní volební právo, tedy minimální věk kandidátů k volbám, ukazuje ještě větší rozpětí. Od 18 let v Německu přes 21 let v Polsku, 23 let v Rumunsku až po minimální věk 25 let v Řecku a Itálii. To jsou minimální roky, při kterých může někdo kandidovat jako europoslanec. Dalším aspektem, který rozlišuje evropské volby v jednotlivých zemích, je takzvaná Sperrklausel, takzvaná zábraná klauzule. Zatímco některé země, jako Německo, tuto klauzuli nemají, jiné země ji mají zakotvenou ve svém volebním zákoně. Sperrklausel brání menším stranám s malým procentem hlasů vstoupit do Evropského parlamentu. Výše klauzule se značně liší a pohybuje se od 1,8% do 5%. I při přiřazování mandátů neexistuje jednotná evropská regulace. Různé země používají různé postupy pro vyslání svých poslanců do Evropského parlamentu. No a zajímavé jsou také aktuální průzkumy veřejného mínění v Německu. Podle nedávného průzkumu INSA by dosáhla jediná politická opoziční strana AfD 23% a umístila by se na prvním místě v žebříčku stran s náskokem 3 bodů před CDU, která by dosáhla pouhých 20% a ztratila tak první místo. To znamená, že Němci mají reálnou a velkou možnost poslat do Evropského parlamentu zejména nebo většinu poslanců konzervativních, protiunijních a opozičních, což se bohužel nedá říct o České republice. Vzhledem k 96 křeslům, která Německo získá v Evropském parlamentu, by aktuální průzkum mohl přinést zdvojnásobení počtu poslanců AfD. To by učinilo AfD významnou politickou silou v Evropském parlamentu. Největší stranou v současném Evropském parlamentu je italská Lega s 25 poslanci, následovaná polskou PiS s 24 poslanci, no a CDU s 23 poslanci. Nadcházející evropské volby slibují nové uspořádání politické krajiny Evropské unie a mají potenciál změnit poměry sil v Evropském parlamentu. Voliči v členských zemích stojí před důležitými rozhodnutími, která budou mít zásadní vliv na budoucnost Evropy. To, jestli se občané České republiky rozhodnou dál pro Green Deal, jestli se rozhodnou dál pro další, řekněme, nesmyslná nebezpečná nařízení a směrnice z Bruselu, tak to se ještě uvidí. Bohužel v České republice ta účast do voleb v Evropském parlamentu není vysoká. Ale necháme se překvapit, toto téma si rozebereme v pátečním vysílání. Jdeme na další zprávu. Nyní se podíváme na Ukrajinu. Zpátky. Eskalace konfliktu na Ukrajině. Velvyslanec požaduje dlouhodobě rakety od Německa. Situace v konfliktu na Ukrajině se nadále zhoršuje, když ukrajinský velvyslanec v Německu, Oleksi Makájev, otevřeně požaduje rakety dlouhého doletu od berlínské vlády. Tento vývoj vyvolává otázky o skutečných záměrech ukrajinského vedení a vyvolává obavy
v mezinárodní komunitě. Zelensky totiž ustupuje od narrativu obranné války. Ukrajinský prezident Zelensky zřejmě změnil svou rétoriku a již není ochoten konflikt představovat jako čistě obrannou válku. Od vyhlášení nezávislosti Luhanské a Doněcké republiky v dubnu 2014 vstoupila ukrajinská národní armáda do obou regionů a téměř je kompletně obsadila. Volání republik o pomoc ze západu však zůstalo bez odezvy, dokud Rusko v roce 2021 neuznalo obě republiky jako samostatné státy a neposlalo jim vojenskou podporu. No a ruské jednotky tlačí ukrajinskou armádu zpět. Od února 2022 tlačí ruské jednotky ukrajinskou armádu zpět. Prezident Zelensky a jeho armáda jsou pod tlakem, zatímco stále více mladých lidí je nasazováno do války a obětují své životy za expanzivní politiku země. Situace se tak zhoršila, že Ukrajina se nyní zřejmě uchyluje k drastickým prostředkům, jako je používání kazetových bomb a útoku bezpilotních letadel na ruském území. Mimochodem, Washington Post napsal nebo přinesl zprávu, dlouhou zprávu o tom, jak se Ukrajina stala celosvětově největším výrobcem a producentem právě těchto vojenských dronů a popisuje, jaké zahraniční, samozřejmě západní firmy na Ukrajině do tohoto biznisu investují. Samozřejmě, že tyto taktiky vzbuzují tedy pochybnosti o tom, zda se jedná skutečně o obranné akce. Obzvláště znepokojující je otevřený požadavek ukrajinského velvyslance Oleksie Makájeva na Německo. Požaduje rakety dlouhého doletu, zejména střely Taurus s dosahem až 500 kilometrů. Tento krok naznačuje, že Ukrajina již nespoléhá pouze na obranou strategii, ale pravděpodobně je také připravena útočit na vzdálené cíle. No a mezinárodní společenství musí jednat. Mezinárodní společenství je znepokojeno tímto vývojem, protože může dále zhoršit již napjaté vztahy mezi zúčastněnými zeměmi. Konflikt na východní Ukrajině již způsobil mnoho obětí a eskalace násilí a otevřený požadavek na rakety dlouhého doletu zvyšuje riziko dalšího zhoršení situace. Mezinárodní diplomacie nyní musí naléhavě jednat, aby zabránila dalším eskalacím a nalezla mírové řešení konfliktu na Ukrajině. Je důležité, aby všechny strany přispěly k deeskalaci a hledali vyjednávací řešení, aby se zabránilo dalším lidským tragédiím a dalším zhoršením vztahů mezi zeměmi. Požadavek na rakety dlouhého doletu nesmí zůstat bez odpovědi a měl by být použit jako podnět k vážným úsilím pro mírové vyřešení konfliktu. A nyní se podíváme na další dění závažné a to se týká Nigérie. Protože Nigérie přestává dodávat Francii uran a zlato. Francie ale hrozí následky. Po vojenském puči v Nigérii učinila nová vláda pod vedením generála Abduráhama Čajnýho neočekávané rozhodnutí. Přestává dodávat uran a zlato do Francie. Nigérie je jedním z hlavních dodavatelů uranu Evropské unii a toto rozhodnutí by mohlo mít vážné následky pro jaderné elektrárny ve Francii, které jsou závislé na uranu z tohoto západoafrického státu. Německo, které také odebírá francouzskou jadernou energii a je na ní závislé, bylo touto situací taktéž silně postiženo.
Oznámení nigerijské vlády o ukončení dodávek uranu a zlata do Francie vyvolalo napětí mezi oběma zeměmi. V zemi došlo k protifrancouzským demonstracím, hrozbám a protestům před francouzským velvyslanectvím. Francouzský prezident Emmanuel Macron již hrozil možným vojenským zásahem, pokud budou ve státě ohroženi francouzští občané. Podle Světové nukleární asociace VNA je Nigérie sedmým největším producentem uranu na světě. Těžba uranu probíhá převážně prostřednictvím francouzské společnosti Orano, která vlastní 63,4% společnosti Société des Mines de l'Or, doufám, že jsem to přišel správně, se zkratkou SOMAIR. Zbylých 36,66% vlastní nigerijská společnost taky Société du Patrimoine des Mines du Niger, známá jako SOPAMIN. V roce 2021 koupila Evropská unie 2905 tun uranu vyprodukovaného v Nigérii, čímž se Nigérie stala hlavním dodavatelem uranu pro Evropskou unii. No a samozřejmě na to navazují obavy o zásobování jadernou energií. Rozhodnutí Nigérie ukončit dodávky uranu vyvolává otázku, jak bude Francie zásobovat své jaderné elektrárny uranem v budoucnosti. Bez surovin z Nigérie by totiž mohlo dojít k problémům v energetické dodávce. Německo, které také získává značnou část své energie z francouzských jaderných elektráren, musí také zvážit možné dopady na energetickou dodávku. No a na stole taktéž leží možný vojenský zásah. S ohrožením možného vojenského zásahu reaguje Francie na napětí spojená s pučem a zastavením dodávek surovin. Vláda Nigérie se obává, že Francie a její spojenci by mohli zasáhnout, aby obnovili starou vládu. Předpokládá se, že do takové akce by se mohly zapojit i USA a nigerijské sousední státy. A takzvané Fremden Legion, my to známe pod pojmem, no a teď mi to vypadlo, by mohla být posílena. Prostě legionáři. Tak. A je to samozřejmě i obrovská výzva pro Evropu. Scénář možného vojenského zásahu v Nigérii přináší nejen geopolitická rizika, ale mohl by také vést k nové vlně uprchlíků z Afriky do Evropy. Situace v regionu je již poznamenána politickou nestabilitou a konflikty a vojenský zásah by situaci samozřejmě ještě mnohem více zhoršil. Rozhodnutí Nigérie ukončit dodávky uranu a zlata do Francie vyvolalo značné napětí. Francie hrozí následky, zatímco Německo je znepokojeno zásobováním jadernou energií. Situace zůstává nejistá a otázka možného vojenského zásahu zůstává stále nevyřešena. Evropa se musí vyrovnat s výzvou sledovat situaci v regionu a zvládat možné dopady na energetické dodávky a migraci uprchlíků. Tak a nyní se podíváme na zprávy, které jsou ekonomického charakteru. USA totiž ztratili nejvyšší úvěrový rating. Dopad na světové trhy a pozor, výhoda pro Německo. Ratingová agentura Fitch překvapivě odebrala Spojeným státům americkým jejich nejvyšší úvěrový rating AAA. Toto rozhodnutí vyvolalo ostré reakce ve Washingtonu a má potenciál zásadně ovlivnit americkou ekonomiku i globální trhy.
Fitch snížila rating kvůli rostoucím deficitům veřejných financí a opakovaným sporům o zvýšení dluhového stropu. Snížení ratingu o jeden stupeň na AA+ může způsobit, že pro USA bude dražší přijímat nové dluhy na finančním trhu. Americká vláda a opozice se již mnoho let pravidelně přou o dohodu o zadlužení, což staví největší světovou ekonomiku na pokraj státního bankrotu. Tato situace vede k obavám o budoucnost ekonomiky a náchylnosti k recesi na přelomu roku 2023 a 2024. Ministryně financí Janet Yellenová kritizovala rozhodnutí jako svévolné a zdůraznila, že ekonomické údaje ukazují, že americká ekonomika nadále roste, což podle ní neodpovídá snížení ratingu. Na druhé straně mluvčí prezidentské kampaně Joe Bidena Kevin Munoz obvinil bývalého prezidenta Donalda Trumpa, že podněcoval republikány v kongresu, aby ve sporu o dluhový strop usilovali o platební neschopnost. Ratingové snížení vyvolalo obavy mezi investory po celém světě. Evropské burzy reagovaly poklesem, přičemž německý index DAX klesl o 1,5% a japonský index Nikkei dokonce o 2,3%. Na druhou stranu Německo by mohlo získat na prestiži, protože po odebrání nejvyššího ratingu USA se může stát příjemcem investic. Německý rating AAA signalizuje kupcům německých státních cenných papírů velmi bezpečnou investici s extrémně nízkým rizikem selhání. To umožňuje Německu půjčovat si relativně levně, což může přitáhnout investory, kteří dávají přednost stabilním a bezpečným investicím. Hlavním důvodem nejvyššího ratingu Německa je jeho relativně nízké zadlužení ve srovnání s USA. Německo očekává, že úroveň dluhu v letošním roce klesne na 65,3% hrubého domácího produktu, zatímco USA by měly mít podle Fitch odhadovanou úroveň dluhu 112,9% hrubého domácího produktu. To dává Německu výhodu na finančních trzích, když investoři hledají bezpečné a stabilní investice. Navzdory obavám z dopadu ratingového snížení na americkou ekonomiku se očekává, že úrokové náklady německé spolkové vlády se výrazně nesníží. Experti věří, že úrokové sazby nejsou v tuto chvíli měřitelným faktorem na dluhopisových trzích, kde jsou důležitější jiné faktory, jako je inflace a rozhodnutí centrálních bank. Zatímco investoři reagují na tuto zprávu s opatrností, Německo by mohlo těžit z nižšího ratingu USA a posílit své postavení jako důvěryhodný bezpečný přístav pro investory. Důležité je sledovat, jak se tato situace bude vyvíjet a jaké důsledky bude mít na globální ekonomiku a finanční trhy. A nyní se podíváme na velice zajímavou zprávu, ta se totiž týká skupiny BRICS. Naděje na rozšíření skupiny států BRICS, což jsou Brazílie, Rusko, Indie, Čína a Jihoafrická republika, nabývají na neuvěřitelné síle, když více než 40 zemí projevuje zájem o vstup do této aliance rozvíjejících se ekonomik. Nicméně mezi členy skupiny existuje jedna země, která stále brzdí vstup nových zájemců, protože se obává ztráty moci v případě rozšíření. No a jaká je podpora a jaké jsou obavy tedy stávajících členů? Na nejbližším summitu BRICS bude tato otázka představovat hlavní téma jednání.
Jihoamerická země Brazílie, která je jedním ze zakládajících členů této aliance, se v současné době více soustředí na upevnění svého vlivného postavení v této skupině významných států. Proto podle brazilských vládních kruhů probíhá přijímání nových členů do BRICS pomaleji. Skupina BRICS má významnou globální roli, představuje více než 40% světové populace a 26% ekonomického výkonu. Od svého vzniku se snaží působit jako protiváha k tradičním diplomatickým fórům, jako je skupina 7 předních západních průmyslových zemí G7. No a jaké jsou ambice Číny a Ruska? Čína a Rusko jsou mezi státy, které aktivně usilují o rozšíření BRICS. Čína, která je v současné době v konfrontaci s USA, vidí rozšíření skupiny jako prostředek k posílení svého globálního politického vlivu. Ministerstvo zahraničí v Pekingu vítá myšlenku, že by se k BRICS mohli připojit další podobně smýšlející partneři. Podobný záměr má i Rusko, které je v současnosti podrobováno sankcím ze strany západních zemí. Pro Moskvu by členství v BRICS znamenalo získání spojenců v mezinárodním kontextu. No a rozhodovat se bude na nejbližším summitu. Naopak Brazílie, ačkoliv podporuje rozšíření, je opatrná, aby nepřišla o svůj vliv a moc. Vládní zdroje naznačují, že Brazílie by preferovala postupné přijímání nových členů, aby se udržela regionální rovnováha a stávající členové i nadále hráli významnou roli. Jednomyslnost v rozhodnutí o nových členech je v tomto případě naprosto klíčová. No a samozřejmě je zde jeden z velmi silných kandidátů na přijetí. Odborníci na BRICS vidí Indonésii jako silného kandidáta na přijetí do této skupiny. Tento jihovýchodní asijský ostrovní stát má velký regionální vliv a postupně nabývá na důležitosti ve světové ekonomice. Indonésie se také téměř nezapojuje do globálních sporů, což by mohlo pozitivně přispět k dynamice skupiny BRICS. Ale pozor, přicházejí zde i varování. Na druhou stranu, přijetí zemí jako Irán, Venezuela nebo Saudská Arábie by změnilo dynamiku skupiny a mohlo by stížit Brazílii udržet si svůj vliv. Oliver Stuenkel, odborník na BRICS z nadace Gutelio Vargase v Brazílii, varuje, že takové země by mohly přinést do skupiny různé vize a priority, což by mohlo oslabit soudržnost této aliance. No a jaké jsou závěry a vyhlídky do budoucna? Summit BRICS, který se bude konat od 22. do 24. srpna, tak bude důležitým fórem pro diskuzi o rozšíření a budoucím směřování skupiny. Brazílie, Jihoafrická republika, Čína, Rusko a Indie budou muset pečlivě vyvážit všechny faktory a rozhodnout, jaká bude cesta BRICS do budoucna, zda jako menší a uzavřenější klub, nebo jako rozšířená a vlivná aliance, schopná čelit globálním výzvám. Tak, já se omlouvám za kratoučký výpadek, jdeme hned k další zprávě. Další zpráva je o úpadku Evropy a příležitosti pro Ameriku. Boj o prosperitu ve světové ekonomice. Evropa, dlouhodobě považována za ekonomickou a politickou sílu, se nachází v hluboké krizi.
ztrácí klíčové technologie, její společnosti stárnou a ztráta prosperity je stále citelnější. Před desetiletími bylo Evropě věštěno úspěšný vzestup, ale dnešní realita je naprosto odlišná. Jak se kontinent dostal do této situace a může být tento úpadek nezvratný? Zároveň se objevují otázky ohledně příležitosti pro Ameriku, která může využít situace a posílit svou pozici na mezinárodní scéně. V tomto příspěvku se budeme zabývat hlavními aspekty, které ovlivňují aktuální stav Evropy a možné důsledky pro světovou ekonomiku. Pojďme k bodu číslo 1. Úpadek Evropy. Evropa, dlouhou dobu považovaná za ekonomického lídra, čelí výzvám, které ohrožují její prosperitu a konkurenceschopnost. Ztráta klíčových technologií, pokles reálných mezd a nedostatek inovací jsou jen některé z problémů, kterým Evropa čelí. Dlouhodobě je kontinent závislý na dovozu, zejména v oblasti energetiky, což ho oslabuje a činí ho zranitelným vůči geopolitickým vlivům. Dalším bodem je závislost jako slabina Evropy. Jedním z klíčových problémů, kterým Evropa čelí, je její závislost na dovozu. Tato závislost způsobuje, že evropská ekonomika není schopna dosáhnout plné nezávislosti a konkurenční výhody. Navíc evropské země jsou silně závislé na dovozu energie, což zvyšuje riziko nejistoty a politických vlivů. No a samozřejmě klíčovým hráčem je v Evropě Německo. Mírný růst a problémy Německa je další bod. Německo, tradičně považované za motor evropské ekonomiky, čelí ekonomickým problémům, které brzdí celou eurozónu. Nedávný pokles hrubého domácího produktu o žádná celá 3% má negativní dopad na celý kontinent, tedy i na Českou republiku. A proto my si tady v Geopolitanu povídáme zejména o Německu a přinášíme zprávy zejména z Německa. Mírný růst ve srovnání s jinými regiony světa a snižování konkurenceschopnosti Německa jsou obavami, které vyvolávají otázku, zda je možné tento trend zvrátit. No a dalším bodem jsou samozřejmě specifické problémy Evropy. Evropa čelí řadě specifických problémů, které dále komplikují situaci. Zvýšené výdaje na zbrojení, válka na Ukrajině a následky opatření souvisejících s pandemií COVID-19 jsou jen některé z výzev, kterým Evropa musí čelit. Navíc rostoucí důležitost volného času v pracovní kultuře přináší nové otázky ohledně ekonomického modelu. Politika Evropské unie a obavy z Mercosuru, to je další bod. Evropská unie je brzděna vlastními politickými problémy a slabostmi. Nedávná dohoda s Mercosurem ukázala, že Evropská unie musí lépe hájit své zájmy a jednat pragmaticky s ohledem na mezinárodní konkurenci. Dohoda s Mercosurem také vyvolala obavy ohledně zachování evropských standardů a kvality produktů. Vzhledem k aktuálním výzvám je nezbytné, aby Evropa přijala nový program růstu, což je další bod, který bude podporovat inovace a snižovat úroveň regulace. Důležité je také snížit byrokratické překážky svobodného podnikání a optimalizovat imigraci, aby byla zachována konkurenceschopnost a ekonomická stabilita. No a samozřejmě neúspěchy a problémy Evropy hrají do karet USA.
S úpadkem Evropy se otvírá příležitost pro Ameriku, aby posílila svou pozici na mezinárodní scéně. Zatímco Evropa čelí ekonomickým výzvám, USA mohou využít svého relativně menší závislosti na exportu a výrobu, aby upevnila své postavení jako ekonomická a politická světová velmoc. Úpadek Evropy je vážným problémem, který vyžaduje nové strategie a politiky, aby byl zvrácen. Ztráta prosperity a klíčových technologií činí Evropu zranitelnou a oslabuje její konkurenceschopnost. Avšak s odhodláním a novým programem růstu má Evropa stále šanci se vyrovnat s aktuálními výzvami a obnovit svou pozici na mezinárodní scéně. To ale musí někdo s tím novým programem růstu taktéž přijít. Zároveň se nabízí příležitost pro Ameriku, která může využít svého postavení a posílit svou roli ve světovém hospodářství. Je na politických vůdcích a ekonomických odbornících, aby společně našli vhodná řešení, která povedou k prosperitě a stabilizaci globální ekonomiky. A v Americe ještě zůstaneme, protože máme čerstvé zprávy týkající se bývalého prezidenta Donalda Trumpa. Na čtvrtek bylo již stanoveno datum soudu. Donald Trump je obviněn ze spiknutí ohledně útoku na Kapitol. Bývalý americký prezident Donald Trump se nachází v centru právní bouře, když byl obviněn ze spiknutí v souvislosti se šokujícím útokem na Kapitol ve Washingtonu, který se odehrál 6. ledna 2021. Spiknutí, které si vyžádalo životy 5 lidí, přivedlo do varu celou Ameriku a nyní Trump čelí právnímu stíhání. Navzdory své prohře v prezidentských volbách v roce 2020 se Trump odmítl stáhnout z politického světa. Jak tvrdí zvláštní vyšetřovatel pověřený vyšetřováním nepokojů Jack Smith, Trump údajně pokračoval v šíření lží o zmanipulovaném hlasování ještě 2 měsíce po své volební porážce. Všechna tato tvrzení byla lživá a obžalovaný věděl, že jsou lživá. To zdůraznil Smith v dokumentu zveřejněném americkou zpravodajskou stanicí Fox News. Během dneška běželo toto vyjádření i na německých zpravodajských kanálech. No a zvláštní žalobce požaduje rychlý soudní proces. Smith také upozornil na nevídaný útok na Kapitol, který označil za bezprecedentní útok na sídlo demokracie. V souvislosti s tím chce zvláštní žalobce urychlit soudní proces. Kromě Donalda Trumpa bude obviněno i 6 dalších osob, jejich jména zatím nebyla zveřejněna. Datum předběžného slyšení bylo stanoveno na čtvrtek tohoto týdne, tedy na zítra. No a nyní něco k Trumpově popularitě jakožto republikánského kandidáta. Navzdory právním problémům je Donald Trump stále nejslibnějším republikánským kandidátem na prezidenta. Podle nedávných průzkumů zveřejněných americkou technologickou skupinou Morning Consult má Trump náskok 43% bodů před svým hlavním konkurentem, guvernérem Floridy, Ronem DeSantisem, který získal 58% hlasů. No a jaké jsou reakce ostatních republikánů? Názory na obvinění se v řadách republikánů různí. Guvernér Floridy Ron DeSantis, který je potenciálním Trumpovým rivalem v prezidentských volbách, podpořil svého stranického kolegu. Avšak bývalý viceprezident Mike Pence, který se rovněž uchází o prezidentský úřad, vyjádřil jiný názor.
varoval, že každý, kdo se staví nad ústavu, by neměl být prezidentem Spojených států. Střetnutí s bažinou a další právní kroky. Mezitím republikánský kongresman Jim Jordan přirovnal impeachment k vysoušení bažiny. Ačkoliv někteří republikáni vyjadřují podporu bývalému prezidentovi, Trump stále čelí náročným právním výzvám. Generální prokurátor zahájil řízení proti němu již v listopadu 2022 a nyní vyšetřovatel Jack Smith vznesl první obvinění z vyzrazení tajemství a bránění výkonu spravedlnosti. No a jaká jsou očekávaná soudní řízení? Odborníci očekávají, že soudní proces bude nesmírně sledovaným a kontroverzním tématem. Amerika se chystá vidět, chystá ukázat, zda bývalý prezident bude čelit důsledkům za své údajné činy. Termín čtvrtečního slyšení bude důležitým okamžikem v Trumpově právní bitvě, která by mohla mít dopad na americkou politiku až do dalších prezidentských voleb. Související články a budoucnost. V současné době se spekuluje o Trumpově budoucnosti a o tom, jak se jeho právní situace odrazí na jeho politickou kariéru. Ať už se jedná o odpovědnost nebo popularitu, zůstává fakt, že bývalý prezident stojí před značným právním zápasem, který může ovlivnit politické dění v zemi na dlouhé roky. A jdeme k další poslední zprávě. Zelenský obvinuje Rusko z útoků na obilné závody. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský nešetří ostrými slovy, když obvinuje Rusko z dalších útoků na přístavy a obilné infrastruktury v jeho zemi. Dle Zelenského prohlášení se Rusko v noci na dnešek zaměřilo zejména na jižní část Ukrajiny. Fotografie zveřejněné jižním velením armády odhalily škody způsobené požáry na průmyslových a přístavních zařízeních, zatímco ukrajinské ministerstvo obrany na Twitteru potvrdilo poškození klíčového obilného sila ve vnitrozemském přístavu Izmail, který slouží jako alternativa k černomořským přístavům pro ukrajinský export. Tyto útoky přicházejí po odstoupení Ruska od dohody o vývozu obilí podporované OSN, což má dalekosáhlé dopady na životně důležitý vývoz potravin z Ukrajiny do mnoha, zejména rozvojových zemí do Afriky. No a ukrajinská protiofenzíva trvá, to říká Pentagon a jeden z vysokých úředníků. Zatímco Rusko pravidelně provádí útoky na Ukrajinu, ukrajinská protiofenzíva podle ukrajinských a západních zdrojů pokračuje. Mluvčí Pentagonu, brigádní generál letectva Patrick Ryder, ve svých odpovědích na dotazy médií zdůraznil, že ukrajinská protiofenzíva bude maratonem, nikoliv sprintem. Tento názor je v souladu s vyjádřením ministra obrany Lloyda Austina, tedy ministra obrany USA samozřejmě. Ukrajina se tak stále snaží ubránit své území a vyvíjí úsilí, aby Rusko bylo odraženo. Ryder dále věří, že Ukrajina má prostředky k tomu, aby dokázala bojovat a nadále čelit Rusům v tomto konfliktu. No a i americká velvyslankyně odsuzuje ruské útoky a neúctu k civilistům. Americká velvyslankyně na Ukrajině Bridget Brinková reagovala na poslední noční útoky ruských sil na přístavní infrastrukturu a zdůraznila, že Rusko nebere ohled na civilisty. Na svém Twitteru uvedla, že Rusko
netouží po míru, nemyslí na bezpečnost civilistů a nebere ohled na lidi po celém světě, kteří jsou závislí na potravinách z Ukrajiny. Je jasné, že civilisté jsou v tomto konfliktu oběťmi a mezinárodní společenství sleduje situaci s rostoucí obavou o lidská práva a humanitární krizi. No a podle amerických zpráv, prosím vás, ukrajinské letectvo sestřelilo 23 ruských dronů. Ukrajinské letectvo hlásí úspěšný sestřel 23 ruských dronů, což ukazuje na jejich ochotu aktivně bránit svůj vzdušný prostor. Nicméně, nedávný incident v Kyjevě ukazuje, že ruské drony jsou stále nebezpečnou hrozbou. Podle starosty ukrajinsko-němce Kyjeva, tedy Vitalie Klička, způsobily trosky z jednoho dronu škody na budově v hlavním městě, ale naštěstí nebyl nikdo zraněn. A teď pozor. Ekonomika Ukrajiny očekává růst, ale válka samozřejmě zanechá trvalé stopy. Navzdory válečným útrapám si ukrajinské ministerstvo hospodářství stále troufá na pozitivní prognózu pro ekonomiku země. Očekávají, že v roce 2024 dosáhne Ukrajina růstu ekonomiky přibližně 5%, pokud ale válka skončí. Tento růst bude pravděpodobně podpořen rekonstrukcí infrastruktury a růstem spotřebitelských výdajů. Avšak pro letošní rok ministerstvo předpovídá jen mírný růst o 2,8%, což je důsledek rozsáhlých škod způsobených konfliktem na Ukrajině, které v roce 2022 snížila ukrajinskou ekonomiku o více než 30%. Tak, vážení a milí posluchači, já budu muset končit, protože máme poslední minutku a něco do konce vysílání. Takže já se s vámi loučím, přeji vám pěkný a příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia a v pátek se budu s vámi se všemi opět těšit a naslyšenou.